Ahojte všichni a vítám vás u nového dílu na Let's Play Sherlock Holmes, Crimes and Punishment. Minule jsme skončili u toho, že budeme teďka půjdeme dělat vlastně s Watsonem nějakou přípravu na pokus harpunu, takže musíme se vrátit do Woodmansley pro jednu z těch harpun, co tam visí, jak jsme se minule dívali. Můžeme se podívat, jestli pochybuji, že máme nějaké nové dedukce, ale můžeme se podívat, zatímco se nám to bude načítat. Ten deník se nám tady odemknul a přece jenom něco tady máme. To je hledání zápisníků. Pokus o vloupání byly motivovány snahou získat zápisník, který ležel v kaluži krve oběti. To dokazuje vinu osoby, která má vloupání na svědomí. Aha. To asi už bude všechno, už můžeme vrátit zpátky. A už to máme, takže načteme, vezmeme tu harpunu a asi půjdeme do toho řeznictví. Tak. Harpunu si bereme. Tak, jdeme do toho řeznictví teda. Doufám, že se vám ten let's play bude líbit, je to i v češtině, takže to je dobré, že v tom načítání teďka vlastně máme i tu harpunu. A jsme tady, to byla rychlost. Tak, musí si promluvíme s Watsonem. Well, here we are in the preparation room. I can't say that I like the smell of it much. What do you intend to do? To indulge myself in a little experiment. The challenge of lancing a pig's carcass with a heavy harpoon. A little experiment? Stand aside, Watson. This might be dangerous. I am not well practiced in this exercise, yet. No, to jsme dva. Holmes, you should aim for the mark in order to perform the most reliable test. Dobře, takže takhle zadržíme dech a musíme to hodit. Holmes, you should try to aim better and throw as hard as you can. Dobře, takže se na to asi budu muset středit. A takhle. This is the best possible result that I could get. Do you see, Watson? Throwing a harpoon and pinning a man to a wall requires either exceptional strength and training or diabolical luck. If it was luck, then it was a chance in 1,000 that night. Well, yes. Let us leave now. All right. But before we go, I suppose I'll have to pay for all these carcasses you've happily mangled. Very well, but please hurry. Of course. Chudák Watson. A máme další dedukci, takže se hnedka podíváme. Silné vážové. Nebudu prostě nás. No tady už máme dvě volby, při kterým si vlastně vybíráme. A potom vlastně dostaneme několik jakých dedukcí, kdo by to mohlo být. A samozřejmě můžeme vybrat někoho špatně. Takže první je ukázka síly. Člověk potřebuje velkou sílu na to, aby harpunou probodl hruď oběti a nabodl jí na zeď. Bylo by třeba mimořádné zručnosti. Dvěma mužům společně by to snad podařilo. To nevím, jestli by museli být dva. Šťastná trefa existuje vzdálená, nikoli však pravděpodobná možnost, že Peter Carey harpunu na zeď nabodl neskušený a netrénovaný člověk. No, to si taky nemyslím, já bych to zatím nechala takhle. Až budeme mít víc těch dedukcí, tak bych to potom udělala. Ale oba dva se mi zdá takové zvláštní, protože nemyslím si, že dva lidé to udělali. No, my teďka máme všechno z dialogy. Takže já bych se vrátila zpátky do Scotland Yardu a promluvila s tím Nelliganem. Protože jsme si vlastně vyhledali ten jeho prsten, takže se asi zeptáme na nějaké ty podrobnosti. Aby jsme zjistili tedy, jaké má alibi či ne. Že to udělal nebo neudělal. A pak bych asi i zašla do Woodmansley si promluvit s tou
čudit. A rovnou zaběhneme za ním, nebudeme se ničím zdržovat. Tady bude tam sedět celou dobu. I have heard the story of Dawson and Nelligan, the West Country bankers. Yes, Joshua Nelligan was my father. I am aware that it had a bad ending. When the bank failed, it ruined half the families of Cornwall, whereupon Joshua Nelligan disappeared. My father was under extraordinary pressure. Dawson had retired. I was only 10 years of age at the time, but it was still old enough to feel the shame that befell our family. My father was convinced that he could pay off all his debts if the creditors gave him time. He set sail for Hammerfest in Norway in his small yacht, just a few days before an arrest warrant was issued. He left my mother a list of the securities he was taking. No word was ever heard from him again. We believed that his vessel went down, taking with it everyone and everything on board. Thank you for the story, Mr. Nelligan. At last, we are making some progress. Interesting. Joshua Nelligan and Peter Carey were both at sea in Norway. There is definitely some connection between Peter Carey and Joshua Nelligan's disappearance. Takže teď máme vlastně projít lodní deníky, které jsme viděli právě v Woodman's Lee, jestli si pamatujete, na té poličce. Takže teď se na ně máme podívat, aby jsme asi zjistili, jestli tam nemá nějaké zápisky o tom, že potkal jeho otce. A potom si půjdeme promluvit s jeho ženou a zjistíme nějaké informace. Myslím, že tam bylo něco o tom tabáku, jak jsme našli. Něco o tom tabáku a jestli asi chybí nějaká věc tam v té chatce. Takže se nejdřív půjdeme podívat na ty lodní deníky, to je blíž. (1883). That's the one I need. This is the crew list of the Sea Unicorn. No, tady máme seznam posádky. Máme Peter Carey. Tak. Log notes for June. Nothing unusual. Čtvrtek 8. června. Lehký vánek během dne. Spatřili jsme velrybý ocas na nevím, asi jeho východě. Jen v noci na dohled 2 lodi. Šířka a délka. Silný vítr od východu, neviděli jsme žádné velryby, pondělí lehký a proměnlivý vítr během dne, spatřili jsme další velrybařskou loď daleko na sever. Silný vítr od severu, poplujeme na sever, v loni tam byla spousta velryb. Log notes for July. Nothing special. A tady je to anglicky, Sunday. Tady asi zapomněli přeložit, asi nečekali, že někdo bude číst dobře. Log notes for August. These pages have been torn away. Canadian Pacific Railway, CPR, a torn piece from a bond certificate. I have seen this abbreviation somewhere very recently. There are 3 ways of discovering what happened in August of 1883 aboard the Sea Unicorn. The first 2 of these will require speaking with a dead man. The last would be to locate vital witnesses, the sailors involved in this whale hunt campaign. Takže budeme muset najít nějaké použití, ale nejdřív si budeme promluvit tady se ženou naší oběti. Máme pár otázek na vás. Takže byl Peter Kuřák. Is this your husband's tobacco pouch? I'm not sure. It might be, but he hadn't smoked in a very long time. A Petrovi osobní listiny? Your husband's private papers. Do you know where they are? There was a small tin box, barely larger than a book. He kept his papers there. It should be somewhere in his cabin. Thank you, madam. A ta se právě ztratila, takže... A tady vidíme
Wiggins by mohl vědět, kde hledat členy posádky lodi Sea Unicorn. Bude někdy v Baker Street. Takže půjdeme zpátky asi na Baker Street, jak to tak vypadá. Jsem si nevšimla, takže jdeme zpátky na Baker Street. A zavoláme si Wigginse, což je náš pomocník, který nám vždycky bude pomáhat. On je snad skoro v každých dílech takhle nějak označen nebo něco. Pardon. Tak. Zatím dedukci nijak moc nemáme, ale tak první případ je obvykle, není zase tak dlouhý a je obvykle jednoduchý, takový, tahle hra má dohromady 6 případů jednotlivých. A potom... Something new, Watson. I have the list of sailors who were aboard the Sea Unicorn. We shall soon learn what happened to Nelligan's father. I have only to find them. Let us hope they're still working at the harbour. I think that if you pretend you're from Scotland Yard... I doubt it, Watson. And really, I would prefer that all of this remains quiet for now. But I have another solution. I'll call in the specialist. And who might they be? The secret police division of Baker Street. Ah, you mean young Wiggins and his gang? Yes. Believe me, you'll receive more useful assistance from these little urchins than from a dozen yard detectives. Those children are everywhere. They see and hear everything, and they are cunning. All they lack is organization. I'll summon them. How will you do that? There is always a watch beneath our window. I have only to call him. No, jenom jsem chtěla říct, že až tohle dohraju, tak se těším, že si zahraju Sherlocka Holmese, Devil Daughter. Tu hru jsem vlastně ještě nehrála, je taky s českýma titulkama, tak se můžeme těšit, takže přivoláme teďka Wigginse. Wiggins, could you come upstairs, please? At your service, Mr. Holmes. Wiggins, I need you to track down certain people for me. I'll give you a list. You can read, can't you? Big Oliver from our gang. He can, because his father is the coachman of a famous lawyer. Fascinating. Here is the list of sailors. Sailors? Easy. Just got to look where the rum and the red lights are. Sorry to trouble you, Mr. Holmes, but the inspector asks that you come to the station as soon as possible. Thank you. I'll be there shortly. Takže jak to tak vypadá, tak musíme jít na Scotland Yard. Asi se něco stalo, že nás tak narychlo zavolali. A poslední dobou je celkem horko a začíná i alergie, takže možná zním trošku jinak, protože mám rýmu. Jsem ráda, že už nemám to období, kdy jsem číkala skoro co 5 minut. To by nebylo zrovna nejlepší tady číkat furt. Musíme ještě něco. Dobře, tak tady nic. Ne, dedukce musíte vždycky zkoušet, ale obvykle, když najdete nějaké nové, tak se to ukáže, že máte nějaké nové dedukce. Mr. Holmes, I'm glad to see you. As always. What happened? We have a new suspect, Liam Hurtley. I'm thinking that this case will be resolved very quickly now. Interesting. Pray tell. Well, the constable that I left at Woodman's Lee noticed a suspicious individual prowling around during the night. Do you have him here? Yes. He refuses to speak with us, but we'll make him talk. Let us hope so. Ah, yes, and one more thing. The constable told me that at the time of his arrest, the fellow was writing a letter. Do you have it? Of course. It's in the evidence room, at your disposal. Admit that for once, Mr. Holmes, Scotland Yard is a step ahead of you, eh? Breathtaking. Takže jdeme se setkat s novým podezřelým. Ježišmarja, ty dveře.
Takže nejdřív se podíváme na jeho věci, než si s ním promluvíme. Má tu boty, takže ty je určitě sebereme a zkusíme je vyzkoušet. A jsou dokonce větší, takže by to mohlo být ty boty. The stains are fresh. They can be removed with the proper chemicals. A pen. Nothing unusual about it. Ty boty vlastně můžeme taky vyzkoušet a zjistit. Předtím jsme měli moc malé boty a to byly 9, myslím číslo. Ale tohle je 9,5, takže by to mohlo být lepší. Tak je. Please escort this suspect for interrogation. Tak si ho přivedeme do té naší malé místnosti. Allow me to introduce myself. My name is Sherlock Holmes. I would like to ask you a few questions. I've already told the police that I've nothing to say. And you're not even part of the police. Precisely, and considering your situation, it might be wise to speak with someone who is, shall we say, rather more neutral. You are a suspect in a murder case. I know. Inspector Lestrade told me. It's ridiculous. Could you at least tell me who you are, and exactly what happened that you should be brought here? My name is Liam Hurtley. That I can tell you. But you're not getting any more than that. Well, we shall see. Takže si ho pořádně prohlédneme. Uvidíme. Na to, že je přivezený do policajtům takhle a mi připadá, že by mohl být víc sdílený. Tady má nějakou jizvu. Kapesníček. Se svíkorovou parukářkou. Pamatujete, jak měla právě manželka od naší oběti taky, ale měla, myslím, na něčem jiném, na rukavicích nebo na něčem takovém, a je to zahradník. Či by nakonec měli zahradníka? That's all for now. Aha, takže na něho jsme měli asi žádné otázky. Dobře. Ale vlastně tady můžeme něco použít. Já bych se vrátila zpátky na Baker Street a u stolku vlastně ten papírek nějak to očistíme, protože nějaký špinavý nebo něco takového je potřesněný dopis, takže ho očistíme a uvidíme, co se tam skrývá, a potom bych zašla i do Woodmansley a zkusila ty boty, jestli budou pasovat, a možná pak s ním promluvíme, budeme mít asi víc informací. To se bude hodit. A ještě ten lístek musíme někam dát. A to nesmíme zapomenout. Tak, když řekneš stůl. Tak. I need to prepare a chemical agent that is capable of removing fresh ink. For this purpose, the chemicals from the flasks should be combined in a certain order to perform a chain reaction. First condition. All 7 reagents should be used. Second condition. Orange reagent should be the third one in the sequence after the blue reagent. Third condition. Colorless reagent should be added after the orange reagent. Vidíte, že tady zase můžeme přeskočit, ale zkusím to udělat. Nevím, jestli to dělám na poprvé, ale nikdy nevíte. A já nechci dávat do 2 za sebou modré, takže zkusíme teďka zelenou. Teďka zkusíme zase modrou. Modrou. No, mě to mělo potom seknout, že to mám špatně. Teď bych dala oranžovou. Bezbarvé, protože bezbarvé mají po oranžové. Teď bych dala zase oranžové. Protože bezbarvé musí jít pod oranžový. A poslední. Že bych to dala na poprvé, no to snad ne. Done. Now I can proceed further. Tak to je super. Tak, to. Let us see if the content of this letter sheds a little light upon the mystery. Takže to budeme asi očistit.
To se vám někdy hodilo, když něco na něco vylijete, tak byste asi pak chtěli takové. A myslím, že asi nikdo by takhle ne. I did as you asked and hid them well. Interesting. How would Hurtley react to this? Ukryl jsem je dobře, jak jste žádala. Naléhám však, uvažte ještě cit, přísa a pamatujte svého slibu. Neučinil jsem ve vašem zájmu nic nečestného, za co? Ne. Dobře. Tak to, jo, musím se nepodívat na ten profil. Liam je tím podivínem, kterého zatkla policie, která se prostřed noci podezřele plíží nedaleko Woodmansley. Je to bývalý voják, který armádu opustil s čestnou výsluhou za zranění krku, které utrpěl. Nyní žije tichým životem a živí se jako zahradník. On je zahradník a to mi, no, uvidíme. Tak. Teď se vrátíme zpátky na Woodmansley, vyzkoušíme ty boty, ať se potom nemusíme vrátit tam a zpátky z Scotland Yardu, takže podle mě nám to teď dá asi nějaký dialog s ním, takže uděláme hned to. A ještě jsme našli žádný dlužný opis. Kus dluhopisu patřící společnosti Canadian Pacific Railways byl nalezen v deníku lodi Sea Unicorn z roku 1883 v části, ve které byly vystřiženy stránky. No to je zajímavé, zatím jsme nenašli, kdo jsme to mohli použít. Já jsem se ani nepamatuju, kde jsem to používala já, tak určitě budu se pokoušet získat všechny důkazy. Jo, to je ano. Všechny ty důkazy. Tak. These boots match the footprints exactly. A, takže to vlastně potvrzuje, že on tady byl, takže já mám takovou teorii, že je skutečně zahradník. Bez zahradníka. Stopy, ano. Co tam to dalo? Nevysvětlená návštěva. Boty Liama Hurtleyho se shodují se stopami ve Woodmansley, což dokazuje, že tam Liam byl. Judith Careyová popírá, že by byl jejím záchranníkem. Což je takové, jako, že si myslím, že by mohl být jejich zahradníkem. Jako, no to je takové, že opravdu mají obrovskou zahradu a když jsme se bavili, tak nebyla ani tak moc přesvědčená, jak se podíváme. No. A jo. Teď se vlastně můžeme i zeptat té jeho manželky, jestli ho náhodou nezná. Protože tady má otisky těch botů, takže to je vlastně důkaz toho, že tady opravdu byl. Does the name Liam Hurtley mean anything to you? No, I don't know anyone by that name. Thank you, madam. To byla zvláštní reakce, takže teď si půjdeme do toho Scotland Yardu a zeptáme se naopak Liama, jestli náhodou neví něco. Podle mě už se s náma možná bude bavit, když máme ty stopy a takové ty věci. A možná se naštve a možná nám něco i prozradí, takže uvidíme. Tady to asi žádné nové. Tady máme, jo, to jsou všechny ty staré, takže ještě žádné nové nejsou. Zatím jako se nám nedostal možnosti, že bychom mohli někoho obvinit. A v téhle situaci bych nikoho zatím ještě neobvinovala. Vždycky ráda má všechny ty důkazy. Ať něco nezapomenete třeba. Please escort this suspect for interrogation. To by nebylo nejlepší, o tom někoho obvinit. Takže Woodmansley. Tell me, Mr. Hurtley, what were you doing at Woodmansley? Woodmansley? I've never been there. Tak to je lež, protože se vaše boty shodují. The second pair of boots that you had with you when you were arrested perfectly match the footprints found near the cabin where Peter Carey was murdered. Footprints? That's your proof? How many men have boots like mine? That doesn't make me a murderer. Návštěva u Woodmansley. Now that your presence at Woodmansley has been proven, would you care to explain it?
I don't remember. What would I be doing there anyway? Ojojoj, já si myslím, že jste zahradník. Because you are the gardener at Woodman's Lee. I'm not. How did you... I observed your hands. They told me that you work with the earth. Small fragments of plants snagged to your trousers indicate that you were mowing very recently. But the most obvious clue presented itself in the bird embroidered on your handkerchief. A crested tit, if I'm not mistaken. All right, you got me. Yes, I am a gardener, and I went there to get my tools. Co jste schoval? So tell me, Mr. Hurtley, what did you hide? Hide? What are you talking about? No, náš rozhovor je plný lží. Takže mi řekněte, protože jsme našli váš dopis. I did as you asked and hid them well. Should I continue? My letter? But the ink? That's impossible. A touch of chemistry, nothing special. Well, you're a smart one, but it's nothing. If you want to know, I was referring to my tools. It was to do with my work, see? I will check that, Mr. Hurtley. Ale proč bys schovával své vlastní That's nářadí? all for now. Hurtley's stories are false leads, but now I know one thing for certain. I must examine the site where the garden tools are kept at Woodman's Lee. Já bych si chtěla promluvit ještě s What ním. am I doing here? I've done nothing wrong. Mě by zajímalo, kam to mám použít. Nevidím, máme tady ještě dialog, takže budeme muset asi zajít do Woodman's, ale já bych už to nechala na příští díl. Pro dnešek to stačí, takže doufám, že se vám díl líbil. Jestli ano, můžete dát like či odběr a uvidíme se u dalšího dílku.